Čau, my vás vítíme u dalšího tréninku. A na dnešním tréninku pojedeme... balanc. Dneska budeme balancovat. Už jsme takový trošku balanc říkali na začátku, ale dneska se na to vrhneme po hlavě a probereme všechny části, které jsou důležité. Tak, na začátku budeme stát na jedné noze a někdo, třeba mamka, taťka, bracha, vám bude házet nějaký předmět, jo? Kika má zrovna klacík a já ho musím chytnout, aniž bych spadl, jo? Bude to taková rozehřívačka, balanční. Jo? Když to chytnu, hodím to zpátky. Kika to teďka nechytla, musíte říct tomu člověku, aby to chytal taky, jo? Takže snažíte se oba to chytat. Klidně i ten protivník stojí na jedné noze a házíte si to. Zkuste to házet ze začátku lehce. Později můžete házet klidně do křiva, můžete nahoru, jo, to je hodně těžké, abyste to udrželi a takhle pokračovat. Úplně první level na balanc, první úroveň je najít si nějaký patník, nejlépe takový hranaty, jo. Pokud se ho najdu, tak můžu se na něj postavit zase na to jednu nohu, jak jsme stáli, jo. Řekne si důležité věci, jak by to mělo být. Pojď tady být za mnou. Tak jo, noha měla být úplně rovně na tom patníku nebo na té překážce a vlastně zpevním pořádně tu nohu, jo? Takže noha rovně, to je první krok, který budem vlastně dělat, jo? Jo, takže stojím a snažím se tu nohu dát vždycky rovně, jo? Šup, šup a dávám to fakt rovně. Tak jo, teď si to vysvětlíme na něčem, co je trošku užší. A může to být třeba opěradlo lavičky. A to, co říkal David, jo, to je první věc. Noha musí být vždycky rovně. Tak, když už je noha rovně, tak se soustřeďte na to, ať vždycky tu hranu máte jakoby mezi palcem a mezi prsty, jo, ať to třeba nemáte nějak takhle na kraji, nebo prostě takhle na kraji, to by vám potom uklouzlo. Takže další věc. Noha zpevněna. Další věc, co vám pomůže, je když zatnete břicho a máte ho fakt jakoby zpevněné. Další věc, abyste si pomohli před tím, abyste třeba nespadli, tak jakoby roztáhnete ruce. Uděláte takové písmeno T. A když padáte, tak vám to třeba trošku pomůže chytit tu rovnováhu. Jo? Další věc, hodně důležitá, je, abyste se dívali na nějaký jakoby nehybný jeden bod, tak třeba si vyberu nějaký metr přede mnou, třeba konec té lavičky a dívám se na něho. Kdybych se dívala na něco, co se hýbe, tak mě to taky může jakoby trošku rozhodit. Tak, další překážkou, kterou byste chtěli vyhledat, tak je zábradlí. Doporučuji většinou nějaké nízké, to může posloužit klepáč, nebo nějaké nízké zábradlí, třeba v havířově jsou, takže takové zábradlí. A nebo něco širšího, jestli máte třeba takhle širokou tyč, tak na to určitě. A snažím se zase postavit a snažím se na tom udržet. Ty kulaté věci jsou trošku těžší na udržení, důležité, aby tam pracoval ten kotník, jo, hýbe se zleva doprava. Takhle, šušuš. No. Když prostě padám, tak držím to zpevněné a snažím se to udržet. No, může mi pomoct třeba nějaký bod, který se může chytat. Snažím se vždycky třeba přichytit, no, snažím se to udržet. A ještě jsme říkali, k čemu důležitý balanc je? Balanc je důležitý k tomu, abyste zpevnili kotník, koleno, hlavně tady tyhle věci. A je vám hlavně na použití vlastně nějakých tenkých překážek. A když chcete třeba přejít něco, co je úzké, tak na tohle to použijete. A nebo když ustáváte precis, jo. Když skáču precis, tak já tam vždycky takhle balancuju, ustávám, no. Musíme si na zábradlí teďka, na tom klepáči třeba. Postavit se tam zůstat, no, v tom hřibečku, co jsme dělali. Je to trošku těžší, protože je to užší, jo. Takže snažím se třeba zůstat takhle bokem, to zvládne, tak můžu takhle chodit bokem, jo. Bez držení samozřejmě. A tak. Jestli tohle zvládnete, můžete klidně přejít na trošku lehčí věc. A to je třeba se procházet takhle nějak. Šup. Tři kroky, no. Můžu dávat rovně. Šup.
třeba 5 sekund vydržet, pak udělat zase na druhou nohu 5 sekund. Potom zase uděláte krok 5 sekund. No, takový pěkný třeba bloček si můžete dát. No, jednoduchý. Ne, můžete udělat takové poskoky, jo. Udělat to, co? Jo, jsou těžký na to asi. Hop, držím. A tak dál. Tak jo. Pokud jste na hřišti a máte nějakou takovou překážku, tak můžete vyzkoušet balanc klidně na tady takových tyčí, jo? Takže klidně se přichytit a se něco tam udržet, jo? Důležité je vždycky balancovat na obou nohách, jo? Na levé i na pravé, protože když to budete potom chodit, tak měníte tady ty dvě pozice, levá, pravá. Jo? Takže na obou nohách. Potom můžete jít klidně výš trošku, ale hlavně opatrně, ať vám to neuklouzne. Nakonec tady pro vás máme výzvu. Na každém hřišti určitě je takový houpací kůň nebo auto. A snažte se nějak na to vylézt a udržet na tom, jo? Ale je to takové už celkem nebezpečné. To je taková jednoduchá překážka zrovna, ale můžete to zkusit. Třeba s držením aspoň, jo? Tak jo, jestli vám to šlo i na lavičce, i na klepáči, popřípadě i na tom houpacím koni, tak si to můžete zkusit zase stížit. A to, jak jsme si házeli jakoby ten klacík na začátku, tak můžete si zkoušet házet jakoby i na té překážce, třeba i na lavičce, nebo na tom klepáči. Přesně je tak. Je to dost těžké. Jestli vám to šlo, ještě takhle, tak tohle byl fakt úplně základ, jo, naučit se stát na překážce. Když neumíte stát, tak nebudete umět chodit. Takže naučit se nejdřív stát na levé, na pravé noze, potom můžete se snažit udělat ty kručky, že měníte ty pozice, to znamená, že už budete chodit popředu, kdo zvládne popředu, může pozadu, pak se dá po boku, v tom ústátí vlastně, na tom klepáči, jak jsem ukazoval, pak můžete po čtyře v kočičce a je toho fakt hory toho balancu. A ještě taková jedna na závěr informace je, že když neumíte ještě balancovat, tak je to ze začátku hlavně o tom čase. Když tam nebudete na tom stát, tak to nepůjde vůbec. Jo? Musíte prostě odstát, párkrát spadnout a potom vám to půjde. Jo? A taky vám hodně pomůže, když budete držovat ty věci, co jsme si říkali, jakoby pokládat rovně nohu a tak. Většinou to nejde lidem, co tam pokládají ty nohy křivě a podobně. Přesně tak. Takže hlavně čas a správná technika, jo? Když tady ty dvě věci budete dělat, tak budete úplně Spider-Mani na zabradlí. Dobrý, tak jo. Čaute. Čau.